Ai, tu să vreau pumos, Taxana. Ei, te eros, e chiar. Cum cam nu s-a dat de furt zamână ultimă, dar se lăperei. Yes, I am. Jak si tam vlela do toho koše? Se tam proglíčil hezky. Já se tam vlastně nemůžu... Ne, ne, ne. Já se furt u ní vevnitř, jeď, já vím, že jsi tíve na kraji, drží si tam tíve pod kolenkou. Já jsem jim, srolovaný vevnitř, vole. Požralej. Už tě ani nevidím na tom. Tě táhnu za sebou, ty vole. Už si vypad. Ne, furt jsem vevnitř. Tam ze strany na stranu, vole. Ježiši. A kdyby se tam... Kdyby tam bylo víc lidí, ty, no, ale. To by bylo. Tak rovnou prodat to auto, nemám se takový, jo. Nemám žádný auto na prodání. Ale uklidni se, vole. Dobře, máš větší sílu, chápu. Tak pozor. Já se omlouvám, velký vesíre. Počkej, to je jiný level. Dej to sem. Na co? Má dobrý tlumiče, ty vole. Kvalitní odpružení, to se poznal. Ouuuuh! Já někým jedno kolo, vole. Na levo. Co jsi s tím udělal, že to nejde, vole? Právě že nic. Tak to očku. Jsem tě odbal. Tak jo. I když počkej, ty vole. Vejde se tam. Dívej, na křivo se tam fakt nedostal. Jesus, jak Jesus, to pravdní auto. Pěkně, ale to není elektromobil, jo, prosím. Musel jsi to říct. Tak jako... Teď to nemá žádný výkon, ty vole. Ale posloužíte. Ale vrtulník, málo přistaň. To je tvůj vrtulník, jsem si ho pičil. Hej, přijďte, vole. Pěkná práce, ty vole. Pátky na loď. Tak teď si půjč rejvů, vole. Čo to u toho? Hořej na pneumatiky, hořej na pneumatiky. Hej, kripl, ty vole. On prý, to je už. No. Pěkná práce. Piči, vole, to je fakt. No. Co to do prdele bylo? No je to vojenská základna tam, ale ano, tak něco by tam být mohlo. To by je Dave, ale nesměl něco trefit. Dobrý stínu jsem otevří pada a rozmáznout se v beton, ty vole. Bože, můžete ty vole, přikážíte. Co to ale bylo, ty vole? Moc. Tyve, co mi to převracíš? Jsi tak tlustej. Teď jsi z toho dělal atrakci, ty vole. Já se snažím trefit ten vrtulník, ty vole. Ty vole, what? Kam letím, vole? What the fuck? What the fuck, bro? Co tohle bylo? Jsi mě prostě schodil, vole, to je úplně jasný. No, ok, běn schodil. No počkej, pojď se jítřek, ať ho zastavím, tak to musím dělat. A tak já se teda vzdávám, no. A nebo přepadení, vole. Ano, to jsem to.
Aha, no, tak to mám ještě kolegu. No. Jáš prdel, tímhle. Tady, další. Tyme, jenom mi propíchnou pneumatiku a okamžitě vykřují. Ještě vás mám za prdelí. To mám přeskočil a komik za mnou ne. A já ho napoural, vole, no. Ten čurák, ty vole, fakt. Jo. To je smrt, ty vole. A ty vole. Gajzle. To Max za trest sráč, ty vole. Ty vole. No to ne, ty vole. Co to je za nemravný návrhy tam zádu, vole? Že to byla... Venuj se řízení. No. Já nevím, si ho, vole. Proč jedem tam kam jedem? Necháme jenom, dobrý. Co jsi říkal? Vlastně... Ty vole. Úplej profesionál. To jsi docela real, ano. What? Viděl jsi to taky? Ne, proč, co? What the fuck? Co to bylo, ty vole? Nevím, ty ves mi úplně odhodil auto, ty vole. Jsem tak silnej, ty vole. Vát, jak jsem mi mohl zabít já, vole? No dej, že nahal zůstal ty mi náhodou, předtím? Co to je, ty vole? Já jsem je zabil prej, kluci, no. To si teda dovolil dost, ty, to je jasný cheater, a jede po dálnici a zabít tady lidi. A nikdo v dohledu. Jak je možné, že jsem zabil do píče, já, ale jak jsem se jich ani nedotkul, vole.